Tahle otázka, kterou napsalo hned několik z vás, mě v první moment pobavila. Pak jsem si ale uvědomil, že spousta lidí vlastně netuší, proč Voldemort vypadal jako nějaká zlá nadpřirozená bytost. A to nejen ve filmu, ale i v knize vypadal v podstatě hodně nelidsky. Odpověď na to, proč pán zla vypadal tak, jak vypadal, a tím pádem i to, proč pán zla nemá nos, vás čeká v dnešní kratší Potrově hodince. Dá se říct, že jsem toto v podstatě vysvětlil v pátém díle tohoto pořadu, tedy ve videu o Vitéálech. Ale jednak to spoustu z vás určitě minulo, ale hlavně jsem tam o tom nemluvil úplně dopodrobna, jak by si toto téma zasloužilo. Určitě si pamatujete filmovou podobu Toma Riddla, ať už ze druhého dílu, kdy se objevil ze svého deníku, nebo ze vzpomínek ze Sirotčince v Princi dvojí krve. Čtenáři si možná dokonce vybaví i jeho popis z knihy. Je vám tedy jistě jasné, že za mlada byl Voldemort celkem pohledný chlapec. A i tomu pomáhalo získávat věhlas, kterého se mu dostávalo už v Bradavicích. Jak se teda mohl změnit na něco, co už přestává připomínat člověka? Jak jsem tak vypozoroval, spousta lidí se domnívá, že tak znetvořený je díky svému pádu a později získání nového těla pomocí černé magie. Není tomu ale úplně tak. Respektive není pravda, že by za jeho vzhled mohla pouze skutečnost, že ho odražená kletba vyrvala z vlastního těla. Z toho, co Harry mu vyprávěl a ukázal Albus Brumbál, víme, že se do velké míry změnila Voldemortova podoba ještě předtím, než došlo k incidentu v Godrikově dole, a na vině nebyl jenom věk. Když mladý Tom Riddle pracoval u Borgina a Berkse, jeho podoba byla ještě téměř totožná s tou, kterou si mohli všichni pamatovat z Bradavic, kde Riddle po zakončení studia nezískal místo učitele obrany proti černé magii. Tehdejší ředitel Lippet to odůvodnil tím, že v 18 je na to příliš mladý. A tak nakonec k překvapení mnoha profesorů skončil při práci u tady v tomto pochybném obchodě. Ze vzpomínky Skřítky Houky, která se odehrává pár měsíců po odchodu pána zla z Bradavic a ve které se objevily hned dva jeho vitály, pozorujeme ještě pouze to, že jeho tváře byly trochu propadlejší než předtím, za což pravděpodobně mohlo vytvoření vitálu z prstenu v Gontově chatrči. Teď jsem právě zmínil to, co jeho vzhled ovlivnilo, ale k tomu se hned dostaneme. Pořádnou změnu jeho vzhledu Harry nejvíce zaznamenal v poslední vzpomínce, kterou měl Albus Brumbál v záloze. Tehdy se Voldemort s Brumbálem setkal přímo v jeho ředitelské pracovně v Bradavicích. Došlo k tomu několik let po jeho odchodu od Borgina a Berkse, po období, kdy se o jeho činech konkrétně příliš mnoho neví. Avšak jeho moc a vyhlas stoupal. Dokázal však už v té době mít velkou řadu zastánců, kterým se postupně říkalo smrti jedi. Dokonce na svého pána čekali u prasečí hlavy, než bude rozhovor s Brumbálem hotov. Tehdy ještě Tom nepřipomínal úplně hada jako poté, co se vrátil na konci ohnivého poháru, ale jeho tvář byla úplně bledá. Oči podlité krví a už se schylovalo i k zúžení zorniček. Jeho vzhled působil jako nějaká maska, nepřirozený voskovitý obličej, rysy jeho krásy už byly téměř všechny pryč. Jak k tomu ale došlo? Jak už jsem zmínil výše, z části za to mohou vitály. Ty vám seberou část duše a s ní i část vašeho vizuálního já. Před Voldemortem však nebyl žádný kouzelník, který by vytvořil několik různých vitálů, a tak se nedá všeobecně říct, že by takovou podobu nabyl každý, kdo se o rozdělení duše pokusil. Z Toma Riddla se totiž postupně stával v uvozovkách had. Rysy jeho obličeje prostě z velké části připomínají právě tyto plazy. K tomu ale napomohl zřejmě i Voldemort sám. Jeho slova, experimentoval jsem, posunul jsem hranice kouzel a čar možná dál, než je kdy přede mnou posunul kdokoliv jiný, se dají vyložit i tak, že černou magii mohl zkoušet i sám na sobě, aby poznal účinky možná už téměř zapomenutých kledeb. Těžko říct, jestli jeho vzhled ovlivnilo právě to, že pobýval ve formě jakéhosi stínu v Albánii. Je to ale možné, v tu dobu totiž dost běžně napadal různé malé stvoření a ovládal jejich těla a často právě volíval hady. Jeho vlasy pak postupně úplně zmizely, oči zůstaly kompletně zalité krví a ze zorniček se staly úzké štěrbiny. A ano, i jeho nos nahradili jen dvě úzké štěrbiny. Takové, jaké mývají hadi. Já doufám, že vám tato odpověď na otázku, proč Voldemortovi chybí nos, stačila. Jednoduše a vzkratce řečeno, můžou za to vitály a Voldemortova touha ovládat černou magii. Doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil a pokud ano, budu velmi rád, když ho oceníte lajkem. Nezapomeňte samozřejmě taky na odběr, protože jinak by vám mohl utéct příští díl Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo nějakého jiného videa na tomto kanále.